Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry LEGO Star Wars The Clone Wars. V minulém díle jsme dokončili hon na Grievuse a nebo dokončili, zdárně dokončili, prostě celý tenhle ten příběhový cyklus jsme už dodělali. Takže nás čeká už poslední a to je hrabě Dooku. Takže jdeme si to tady. Gungan General, tyjo. To je legendární epizoda. S gunganským generálem Jar Jar Binksem, tyjo. Jestli Jar Jar hrál na Jedi, pokud se nepletu. Tak. A to je jedna právě z těch epizod, u kterých jsem si říkal, jako, že už to trošku s tím zaměřením na děti přeháněj. A koukám, že to bude pokračovat i tady. Takže já se s dovolením napiju, protože jsem se nenapil před natáčením, ale protože jsem strašný tučmák. Tak. A raketoplán s našimi přáteli byl sestřelen. A bude už se muset tím pádem z týhle šlamat styky dostat pěškobusem. No. Viděli jsme tam zajetí Obi-Wana, Anakina a hraběte Dooku. A co bych vám k tomu řekl dalšího? Asi není nic potřeba dalšího nějak extra. Ale to si... Pardon. To si ze mě děláte srandu. Že musím i tady blbnout s tímhle. Já jsem se chtěl přehodit na nového vojáka. OK. Au. Jestli pak tady je něco, čím se to dá snáze zničit. Aha, ono to útočí. Aha. Oh, ale to bude hodně dlouhý teda. Není tady nějaký rychlejší způsob, jak to rozflákat? Pravděpodobně je, ale já než bych na něj přišel. Hola, výborně. Au. Dobrá, dobrá práce, zničili jste si to navzájem. Co až je šikovný. Tak. Na tohle bych potřeboval pomoc nějaké výbušniny. No pojď. Ještě. Pojď. Pojď, čikuláku. Hele, má tu, to se hodí. To by se mi hodilo. A já to tady potřebuji zabrat, což znamená, že musím zničit všechny ty nepřátelské věci. Což znamená, že bych potřeboval... Tohle není GTAčko, abych jim to ukradl, ten tak mě nix dýr nix. Jaká škoda. Buhu! Jo, protonový torpéda mám využít. To bude teda velká sranda. Když nevím, kde je sehnat. Tak. Mám to prasátko, nosorožco, hrocha. A hezky tady dávám zabrat tady tomu kanónu. Tak, super. Aha, výborně. A teď on. Tak, výborně. A zaměříme se tady na ten talíř. Ten bych měl být schopný zničit celkem snadno. Tak. Ale no tak. Tak, ještě pár střel a bude to. Nepouštěj to. Tak, super. Tak, tady můžu asi zničit ještě tohle, že jo? Předpokládej. Předpokládejme, že ano. Tak, výborně. A potřebuji protonová torpéda na zničení tamhle toho. No tak. Není od tebe hezky, že jsi mi to ukradl zpátky. Tak to rozplákáme teda.
Když jinak nedáte, tak já to teda rozbiju, no. Tak. Potřebuji najít teda... Jakmile zaberu jedno to místo, tak by to mělo být v pohodě, ale... Uhý. Jedem. Rychle. Chtěl by to ale zjistit o nějak, najít nějaké... Hele, tady je protonový torpédo. OK. Tady je taky nic. OK. Jo. Tamhle je taky protonový torpédo. OK. Ne, zničil si mi mýho prasohrocho nosorožce. Tohle vypadá místo, který by mělo jít dobít, jo. Což by byla opravdu velká výhoda. I když jeho strategický význam, který je přímo uprostřed, se mi příliš nelíbí, ale tak nedá se s tím nic moc dělat. Tak, trochu prasátko nosorožec. Děkuji. Tak, super. Ale tady. Wow, viděli jste to, to bylo boží. Jak všichni na mě zautočili, haha. Oni se mě bojí, Na to, abych na sebe chytnul torpédo, potřebuju asi tamhle tu věc, co? No jo, to bude mončo. Já to všechno tady rozflákám, já se toho nebojím. Já tady rozflákával věc ještě, když tady ty kostičky nebyly na světě. Tím myslím LEGO Star Wars Clone Wars. Nemyslím tím kostičky LEGO všeobecně. Protože ty, myslím, že přežijou i mojí mámu či dědu. Pardon. Mám nějaký kašlíček. Tak, další rozflákaná věc. Haha, čím víc rozflákaných věcí, tím víc se cítím drsně. Ty svině! Ještě, že se tady takhle venčej. Kamarádičci. Tak pojďte. Kde jsou další kanóny? Tak. Pár ran jsem tomu dal. To je dobře. Cítni. Tak. Au. Furt mi pálí tím dělem do toho. Do prasátko hrocha. Ale tenhle ten by měl být víc načatej. No moc není, ale tak řekněme si na rovinu. Ale dej mi tu tvoji motorku. Super, díky. Uíííí. Kdybych mohl totiž dobít jednu z těch ploch. Konečně. A něco si s tím udělat. Dobře, taky nemám dobývat, mám jenom ničit. OK, tohle nezničím. Co to bylo? Jo, oni mi to ukradnou takhle, jo. No tak to jsou teda pořádní prvíti. To si řekněme na rovinu, takovýhle prvíctví tady jako musíme trpět. Tak to jo teda. Dobře, já jsem totiž přemýšlel teďkon, jak zničit ty štíty. U toho. Au.
Au, au, au. Tak, tamhle u toho štíty zničíme asi tak, že se budeme snažit je zničit. Bude asi ten nejlepší způsob, jak je zničit. Jar Jare, převeď na ně svou palbu. Tak, tak, super. Haha! Výborně. Tref ten tank, prosím tě, nebo co to je? Hele, kanon. Okej. Okay. Taky ten musíme zničit po staru. Ach jo, království zaposilit, jo. Dík. Cílím tě mezi nohama, cílím tě mezi nohama, ty s tím nic neuděláš, ty s tím nic neuděláš. Tak, super. Takže zničíme tohle. I když to je možná blbost, ale tak... O to jsem tu já, že jo? To zničit. Nebo od toho tady budou ještě ty zlatý věci, které asi ničit úplně nemusím. Hlavně nevím jak. Tak, rozflákáme tamhle ten blbinec. Tak, super. A teď. A teď jak na věc. Chtěl by to teda rozflákat jeden z těch tanků. A nebo se pokusit prokličkovat. Pokusit se prokličkovat. S tím no. S tím protonovým torpédem se pokusíme prokličkovat teda. Což bude docela sranda. Vezmu-li to kolem a kolem. Navěsíš se na to? Navěsíš se. A najedno. Nice. OK. Takže to takhle zrušíme asi. Tak, super. Ale no tak. Tak jsem zpátky a unesli mi zase loď šmejdi a na toho hrocho kamaráda za něj se bohužel protonová torpéda jaksi nedojí chytit. Což bych řekl, že je od nich velmi nepěkný. Přehoď se na někoho, kdo střílí a od Jar Jara ty jsi tak nepoužitelný. No, pojďte někdo, la la la. Hele, tamhle motorka. No tak, pojď ke mně blíž. No tak, motorečko. Au. OK, tak. Už jsem zničil druhou z pěti, tam jsem samozřejmě viděl ten kanistr, ale... Výborně. Hoho. Jste bez šance. Hoho. Tak, výborně. Tak. A tady máte vypínač, kde je tamhle. OK, tak tam zaběhnem. A vypnout. Ale opravdu. Některá místa jsou fakt strašně blbě vidět. Tak to, že se mi to neodfalí v kolo, že už jsem to zničil. Protože to ještě stojí. To je zázrak. Ne, technologie.
Nějakou motorku třeba, neviděli jste tu, co? Já viděl, že jsem si ty vysílače měl ničit. Nebo tank, třeba. Ha, motorka. Darčere, já vím, že tvoje největší přednost je, že můžeš skočit vysoko, ale to mi je tady úplně k ničemu. Já tady můžu mít ve čtyřech lidech převahu. To je přece blbost. Kde seš? Jedem. Tak a rychle, než mi ho zase čmajznou. To si děláš srandu. Ká! Je tam. Hezky odsnajpřenej. Druhý. Třetí. Ne! Ještě jeden! Já tu motorku potřebuju! Svině! Dobře, bude mi stačit tvůj tank. Dík. Hrůza. Hrůza ty dnešní děti. Kradou si Lego kostky, jako by se nechumelilo. Ká. Ku Klux Klan. Tak, to jsou všechny. Super. Hotovo. Tak. A tím jsme zachránili Obi-Wana, Anakina i hraběte Dooku. Se nám teda moc nepovedlo. Ale tak. Ne každý den je posvícení. Jar Jare, jen si slav, jen si slav. Tak. Dooku vzal do zaječí, stejně jako Grievous a všichni ostatní. A já si myslím, že to bude asi z tohohle dílo všechno, jak to tak vypadá. Já vím, Jar Jare, seš nešika, tak trošku morový. Tak jo, takže to je z dnešního dílu všechno, mějte se krásně, skladejte básně a nechť vás provází síla.